Da Nang je překrásné pobřežní město ve Vietnamu. A rozhodně je to město, do kterého jsme se zamilovali na první pohled. Nyní vám ukážeme, jak jsme zde strávili naše první dva dny. Bude to zahrnovat západy slunce, oheň, jídlo, trhy, historii a spoustu dalšího jídla. Jdeme na to! Den jsme začali na pláži. Právě tyto krásné pláže v Da Nangu jsou dobrým důvodem k návštěvě tohoto města. Pobřeží je dlouhé přes 70 kilometrů, takže toto město je prakticky obklopeno mořem. Což znamená, že zde najdete spoustu restaurací, které prodávají chutné a čerstvé mořské plody. Některé jsou přímo na pláži a některé zase najdete na nočních trzích. Je zde také spousta barů, plážové aktivity jako třeba volejbal, spousta míst na focení a také malé kavárny, kde si můžete dát rychlé smoothie, zatímco budete relaxovat. Moje nejoblíbenější tu je avokádové, takže pokud navštívíte Da Nang, den na pláži by měl rozhodně být na vašem seznamu. Jedním z důvodů, proč jsme se rozhodli pobýt tady v Da Nangu, je to, že Da Nang má pláž, překrásnou pláž, dlouhou, dneska je krásný sluneční den, 30 stupňů a je to strašně relaxační a opravdu krásná pláž. Tato oblast je jedním z nejlepších míst v Da Nangu. Můžete zde vidět západ slunce, dračí most Plivat oheň a místní slavný noční trh. Vše do 5 minut od sebe. Nachází se přímo na řece Han a poskytuje úžasný výhled na panorama města. Your favorite fruit in the world, jackfruit. My jsme dorazili celkem brzy, abychom viděli západ slunce a zatímco jsme čekali, tak jsme se prošli po mostě lásky. Stejně jako v Paříži si zde můžete koupit zámek a svou věčnou lásku si zde na mostě navždy uzamknout. Vlastně mě překvapilo to obrovské množství zámků na tomto mostě. Most momentálně není tak zaneprázněný, ale dnes večer během dračí ohňové show to bude extrémně přeplněné. Thank you.
Tento noční trh se rozhodně stal jedním z mých oblíbených míst v Danangu. Za prvé, je tu spousta úžasného pouličního jídla a hlavně hodně mořských plodů. Můžete vyzkoušet královského kraba, humra, chobotnice a mnoho dalších. Možností je zde opravdu spoustu, jen si vybrat. Oba určitě litujeme, že jsme jedli předtím, než jsme sem přišli. Ale to jídlo, které jsme vyzkoušeli, bylo velmi chutné. Jen se ujistěte, že se projdete celým trhem alespoň jednou, než se rozhodnete, kde budete jíst, protože možností je opravdu hodně. Lemony fresh. Okay, so you always complain I never win prizes for you, and look what I won. Red throwing darts at balloons. Finally. Super cute. Co nás ale nejvíc na trhu bavilo, tak to byla jeho zábavná stránka s mnoha hrami pro děti i dospělé. Můžete také vidět místní talentované pouliční umělce předvádějící svůj talent a výtvory. A samozřejmě nemůže chybět karaoke, kdybych tak měla jen to sebevědomí zpívat. Pokud jdete po suvenýrech, tak tady také určitě něco najdete. Celkově je tento trh super zábavný a je to pěkné místo k prozkoumání, když čekáte na dračí most a jeho představení. Everyone wants that awesome photo. Jedna věc, která je o Danangu jasná na první pohled, je ta, že jejich mosty jsou velmi malebné a netradiční. Ale aby most střílel nebo plival oheň, jsem tedy nikdy v životě neviděla a nezažila. Ještě ke všemu, aby byl ve tvaru draka. Ohňové představení na dračím mostě začíná každý víkend v 9 hodin večer. A jak vidíte, je to tady velmi oblíbená věc. Pokud se nechcete na představení dívat z přístavu, můžete také podniknout jednu z těchto plaveb lodí. Lodě vás dopraví na všechny mosty v Danangu a pak těsně před 9 večer všechny lodě zastaví u dračího mostu, abyste měli exkluzivní výhled na ohňové představení. V každém případě byste tento jedinečný zážitek rozhodně měli vidět alespoň jednou při vašem pobytu v Danangu. Až se o víkendu budete podívat na ten most, na dračí show, tak určitě doporučuji dorazit asi nejméně půl hodiny předem.
půl osmí nejméně, protože pak je to tady strašně zalidněný a není možný vůbec najít nějaký dobrý místo, aby se měli dobrý výhled, takže určitě půl hodinky předem a pak asi počítejte s tím, že půjdete domů pěšky, protože není možný sehnat taxíka, ale to nevadí. The guys with the balloons. Just random piggy. Zde je rychlý vhled od našeho ubytování, kde jsme bydleli zhruba 2 týdny v Danangu. Tento hotel byl nově otevřen teprve letos, takže ceny nebyly špatné. Pokoje jsou velmi nové a moderní. V ceně mají také snídani a je to jen 10 minut chůze na pláž. Celkově to byl velmi pěkný pobyt a také skvělá poloha, takže určitě doporučuju. V Danangu se nachází spousta opravdu pěkných kaváren. A konkrétně tato kavárna Kong Café je mezi turisty hodně oblíbená. Je to hlavně díky tématickému zaměření a celému interiéru, který je inspirován komunistickou érou. Jeho starý vojenský design je překvapivý a velmi cool. Zvláště když vejdete do kavárny úplně poprvé. Nyní kvůli jejich úspěchu mají po Vietnamu už kaváren několik a většinou je zde plno. Po procházení jejich menu jsme se rozhodli si dát jejich slavný kokosově zelený rýžový nápoj, což se ukázalo jako dobrá volba. Vstupenky do Chamusa má stály 120 korun dohromady, 2 vstupenky 120 korun. Muzeum chamské kultury je fascinujícím místem. Je to největší světová výstava kultury Cham, se stovkami soch a artefaktů z oblasti Útočiště mého syna, což je nejdůležitější království pro tuto civilizaci. Nyní je dokonce na seznamu světového dědictví UNESCO a nachází se nedaleko Danangu. Muzeum je obrovské a procházka může trvat dobrou hodinu. Můžete si také objednat i průvodce. Je to zajímavé místo, kde se můžete dozvědět více o starověké kultuře, která zde kdysi žila. Thank you so much. Lemongrass and lime leaf. Jen asi 10 minut chůze od muzea se nachází tato restaurace, kde mají vlastní pivo a úžasné chutné vietnamské jídlo. My jsme si dali ústřicovou omeletu a různé jarní závitky, smažené i čerstvé. Všechno to bylo fantastické. Jeden z číšníků nám dokonce ukázal, jak správně závitky zabalit, protože když jsme dostali tolik surovin, tak jsme vůbec netušili, co s tím máme dělat a že musíme něco balit, což od něj bylo opravdu milé. Za mě vietnamská kuchyně je obrovským překvapením, ať už si dáte jídlo kdekoliv.
v restauraci, na ulici, vždycky je to strašně dobrý. Oni prostě vědí, jak to ochutit. Vždycky je to chutné, čerstvé, svěží, strašně dobrý. Takže určitě, až pojedete do Vietnamu, vyzkoušíte místní kuchyni. Za mě zatím nejlepší, jakou jsem kdy zažila. Opravdu skvělý a nevím, jak víc to vyjádřit, ale jsem z toho hrozně nadšená a překvapená. V Da Nangu opravdu najdete výborné vietnamské jídlo. Ať už je to v moderní restauraci nebo na ulici, jako je toto místo, prostě všude. Naše první dva dny zde byly úžasné a nemůžu se dočkat, až prozkoumám další části Vietnamu. Děkuji za sledování a uvidíme se příště.